Ahoj. Všechno v pořádku? Jo, jen ve dveřích je taková menší parciální negace totální kontinuity materiálu. Mhm. Adélo! Navštivte Týden vědy a techniky. Nikdy nevíte, kdy se vám získané vědomosti budou hodit. Vážení posluchači, dovolte, abych vás jménem organizátorů přivítal na půdě Akademie věd České republiky. Je to největší festival tohoto typu v České republice. A ještě než začneme, tak bych vás chtěl poprosit, abyste si vypnuli nebo stišili mobilní telefony. Teď můžeme přejít k přednášce. Já bych u nás přivítal pana profesora Jiřího Kociána z Ústavu pro soudobé dějiny. Dobrý den, přeji den. Dále bych měl ještě zmínit, že natáčení přednášek pro festival zajišťuje společnost CESNET, která je také partnerem programu přednášek. Prostor pro dotazy budete mít na závěr. Já vám děkuji za pozornost a předávám slovo panu Jiřímu Kociánovi. Děkuji, dobrý den ještě jednou, děkuji za hezké uvítání a také vám přeji hezké dopoledne. A věřím, že společně si budeme moci připomenout některé zajímavé a také důležité okamžiky z nelehkého 20letí československých dějin, poválečných československých dějin z let 1948 až 1967. Je to přednáška, která by jaksi chtěla poukázat na to, že jaksi to 20letí, necelé 20letí, které bývá možná někdy zjednodušeně vnímáno pouze zarámované dvěma významnými osmičkami, ať už únorem roku 1948 komunistickým převratem a posléze v roce 1968 pokusem o obnovení jaksi určité části svobod a obnovení svobodného politického veřejného života, zakončeného sovětskou okupací 21. srpna 1968, ale při bližším náhledu na tuto problematiku se lze zjistit, že přece jenom i toto 20letí v sobě obsahuje řadu dramatických a také zajímavých momentů a také řadu takových zajímavých vnitřních etap, takových pokusů, kdy lze jaksi posoudit, do jaké míry se společnost a lidé v Československu s nástupem komunismu smířili a do jaké míry jak si hledali cesty k tomu, aby se buď to nějakém projevovaném odporu proti tomu zbouřili, anebo hledali cestu, jak zachovat nějakou vnitřní osobní identitu a nějaký rámec vnitřní názorové a dá se říct i takové ideové svobody. Dá se říct, že ty otázky, které se týkají zkoumání těch prvních let existence komunistického Československa, jsou stále aktuální a svědčí o tom řada jaksi titulů domácích i zahraničních autorů, nejenom tedy historiků, ale publicistů, sociologů, těch, kteří se zabývají dějinami kultury a případně dějinami dnes velmi oblíbenými a stále více rozšířenými dějinami každodennosti, dějinami všedního dne, tedy tím, jak obyčejní lidé i v těchto nelehkých letech žili. Musím říct, že také ten mocenský nástup komunistů 25. února, jak je to v učebnicích dějepisu a v historických publikacích zarámováno, se neodehrál ze dne na den. V podstatě také ten proces upevňování toho nového mocenského systému po únoru 1948 procházel několika různými fázemi a trval několik let. Dá se říci, že to východisko pro nástup komunistů k moci je možné vidět už v některých okamžicích poválečného Československa,
o osvobození a po obnově společného státu se Slováky v roce 1945. Ukázalo se, že tehdy nejdůležitější, respektive nejvlivnější politická síla, kterou se stala v těch letech 45 a 48 komunistická strana Československa, již od začátku nástupu nebo do té oficiální politiky a kdy se stala součástí poválečné politické reprezentace, sledovala jaksi jako základní důležitý cíl zisk tedy moci a zisk moci, o kterou by se s nikým nemusela dělit. Proto byly také příznivé domácí mezinárodní podmínky. Poválečná Evropa směřovala politicky značně doleva a zaznívaly ještě i v těch prvních poválečných let naděje na možnou spolupráci systémově odlišných velmocí, jako byly Spojené státy americká nebo Velká Británie, Francie a na druhé straně Sovětský svaz. To, že bylo Československo z převážné části v roce 1945 osvobozeno Rudou armádou, dokázali komunisté využít. Na jedné straně se prezentovali jako národní politická síla a získali tak řadu sympatií od obyčejných lidí i pro své odbojové zásluhy. A kdy také se jak ukázali v té první poválečné volby v květnu 1946, nemalá část společnosti tehdy komunisty v parlamentních volbách podpořila, ale nebyla to jen otázka voleb a toho jeho příklonu k těm sociálním příslibům a k těm sociálním a ekonomickým změnám, které dávali komunisté. Ukázalo se to, že tuto podporu si komunisté udrželi ještě právě v době jaksi v té vládní krize v únoru 1948 a v prvních týdnech a měsících této systémové politické změny. Ti, kteří se po válce s komunismem nestotožnili, byli po únoru zastrašeni, nebo někteří, a nebylo jich málo, dali otevřeně najevo svůj odpor proti novému režimu. Je také známo, že za to byli perzekvováni, popravováni, vězněni, a že také známo, že několik desítek tisíc lidí odešlo do politické emigrace po únoru 1948. V podstatě od počátku nové moci, od těch únorových dní a těch dalších let, v těch dalších letech, dá se říct přinejmenším aspoň do první poloviny 50. let, bylo Československo také vystaveno silnému sovětizačnímu tlaku. Odehrávalo se to ne v nějakém izolovaném prostředí, ale v podstatě začínala taková první fáze vrcholné studené války. Objevovalo se to a myslím, že to je znát, nebo že lze to nalézt i ve veřejné mínění na obou dvou stranách tehdejší železné opony. Obava o tom, zda se nedojde k novému světovému válečnému konfliktu. V této době také na přelomu 40. a 50. let v Československu vrcholily vykonstruované politické procesy a věznice a tábory nucených prací skrývaly tisíce nevinných lidí. Je také známo, že po únoru 1948 započala násilná transformace ekonomiky, zejména ve prospěch zbrojní a těžké výroby. Od roku 49 byla zahájena v Československu kolektivizace zemědělství, která postihla 10 000 rolníků a která se odehrávala v několika etapách až v podstatě do konce 50. let. A díky těmto proměnám a díky těm perzekučním zásahům, ale také díky zájmu nové politické moci se také svým způsobem nepřirozeně, ale také ne ze dne na den, ale určitě v tom průběhu těchto desetiletí od roku 1948 dále měnila i sociální struktura obyvatelstva. Dá se říci, že tyto překotné a do jisté míry i násilné změny, které jaksi neodpovídaly tradicím československé politiky, tradicím takové té politické a společenské kultury v Československu, ale neodpovídali také jaksi možnostem ekonomickým a hospodářským možnostem Československa, se promítli i do první krize režimu v letech 1953 až 56, kde jaksi zejména ty přeměny, které vyrůstaly, které byly jaksi od otiskem těch, zejména těch restrukturalizací toho těžkého a zbrojního průmyslu, a které do jisté míry utlumily možnosti výroby a výkonu ekonomiky ve prospěch spotřebního zboží, zásobování a vůbec takové posilování životního úrovně obyvatelstva,
se dotkli do jisté míry nejenom Československa a československé společnosti, a nejvíce to asi bylo známo v roce 1953 po měnové reformě, ale dá se říct, že to zaznívalo velmi silně a daleko silnější otřesy bylo možné zaznamenat například v létě roku 1953 v červnu v Berlíně, v tehdejší komunistické Německé demokratické republice, kde se zbouřili dělníci proti zvýšeným pracovním normám a v podstatě ta sociální spoura v podstatě se přenesla do politické spoury. A jistě jsou známé jestli i ty dramatické události z léta roku 1956 polské Poznaní či z podzimu z října a listopadu 1956 maďarské Budapešti. Dá se říci, že ta československá krize měla také velmi výrazné jaksi sociální a ekonomické podněty a oni už nazrávají někdy na počátku 50. let. A jestli tou druhou fází té krize potom byla krize v oblasti ideologické a politické, a to souviselo, a to opět nejenom v Československu, s tím, co přednesl v roce 1956 na 20. sjezdu komunistů v Sovětském svazu v Moskvě tehdejší sovětský vůdce Nikita Chruščov. Ta první léta komunistického režimu v Československu jaksi zahájila cestu další hluboký změn, nebo dokončovala jaksi řadu těch systémových přeměn, které byly nastaveny už po roce 1945. Je třeba říct, a je to vidět i v podstatě na těch ohlasech a na těch vzpomínkách a častých svědectvích, že zejména v těch prvních 5-6 letech existence nového politického systému komunistický stát zase hluboce zasáhl do života celé společnosti. Dá se říci, že zakotvil Československo do sovětského bloku a ukazovalo se to nejenom jestli v těchto letech politických změn, ale Československo zůstalo takovým poslušným článkem toho sovětského východního bloku a toho komunistického jaksi soustátí ve střední a jihovýchodní Evropě až do roku 89. Dá se říci, že i pokusy jaksi vtisknout ten sovětský politický model do československé společnosti přinesl také další neblahé důsledky, mimo jiné také cílevědomou izolaci Československa od západní Evropy a od Spojených států amerických, ale já bych řekl i od dalších částí světa. A byla to cílevědomá taková izolace, nejenom ideová, ideologická a názorová, ale samozřejmě také ekonomická a s velmi výrazným vojensko-mocenským podtextem. Dá se říci, že také komunističtí vůdci v Československu uznávali jeden model socialismu sovětský, to heslo známé, které nejčastěji vyslovoval první jaksi komunistický prezident Klement Gottwald, jaksi procházelo tou společností a bylo součástí, dlouhodobou součástí propagandy. Myslím tím heslo Sovětský svaz, náš vzor, jaksi se to, když se podíváte na dobovou dokumentaci, na dobové dokumentární filmy nebo na dobové publikace jaksi propagandistické nebo výzdobu ulic, jaksi při těch různých festivitách po roce 1948, tato heslo tam zaznívá, nebo ty plakáty tam zaznívají s tímto textem velmi často. Základem bylo jaksi to, že moc ve státě si uplatňovala komunistická strana, postupně byla zlikvidována občanská politická práva občanů, také komunisté v podstatě jaksi v těch prvních měsících a prvních dvou letech 1948-1950 se to projevilo na tom, že jaksi na konci roku 1948 měla komunistická strana nikoliv jen ten 1,5 milionu členů, který se opírala v době, který se odhadoval v době tedy mocenského převratu, ale o necelý rok později měla už téměř 2,5 milionu členů. Bylo to, samozřejmě to nebyla jenom ta náborová aktivita, ale
Byl to důsledek i likvidace těch bývalých partnerských stran Národní fronty, zejména Národně socialistické lidové strany, kdy nemalá část jaksi toho aktivu členského přešla pod nátlakem, nebo někteří dobrovolně do komunistické strany. U Národních socialistů se uvádí, že zhruba z té 600 tisícové strany předúnorové přešlo ke komunistům asi 115 tisíc členů. Dá se říct, bylo to otázka i přílivu, jak si toho po tom sloučení, nedobrovolném sloučení komunistů se sociální demokracií, kdy jak si po individuálních prověrkách přešlo, bylo umožněno přejít asi zhruba 160 tisícům sociálních demokratů do komunistické strany. Ten monopol, nebo to, že se ta komunistická strana stala takovou, nebo bych tak řekl, takovou páteří toho mocenského a politického systému a výkonu a realizátorem té politiky, bylo také to, že si velmi výrazně posílila svými členy a funkcionáři státní aparát, nejenom tedy ten politický aparát, ale i jaksi ty důležité státní instituce, organizace, hospodářské instituce, vedení znárodněných podniků, společenské organizace, kulturu a další, jaksi i vzdělávací organizace, vzdělávací instituce. Velmi výrazně byl také navýšen počet členů, aktivních členů mezi jaksi restrukturalizovanou a těmi čistkami postiženou československou armádou. Zhruba se hovořilo, že v podstatě v této době jaksi napomáhali jaksi těm změnám politickým, ekonomickým a společenským, zhruba asi na různých úrovních asi odhaduje asi historik, který to v podstatě zná asi jeden jako z nejlépe tady domácích baretolů Karel Kaplan odhaduje, že asi 200 až 300 tisíc funkcionářů, kteří v podstatě nastoupili do té realizace těchto proměn. Ta síť komunistických organizací protknula obce, podniky, úřady, školy, redakce časopisů. Dá se říci, že bylo to záměrné, cílené v podstatě uskutečňovat ta nařízení a politická rozhodnutí a zároveň provádět kontrolu. A dá se říci, že se zároveň vyžadovalo, jak si dodržovat ideovou jednotu, jak si byla to doba, kdy je možné zaznamenat řadu různých typů funkcionářských a členských školení a řadu různých typů ideologických a propagandistických vzdělávacích a výchovných akcích, nejenom tedy na školách nebo v úřadech, ale také ve veřejnosti. A zároveň dá se říct, že zavádí komunistická strana jeden takový důležitý nástroj, který pomáhal držet tu moc pevně v rukou nejenom v těch 50. letech, ale dá se říct po celé období existence její vlády, myslím tím mechanismus kádrové nomenklatury, neboli si byl vytvořen určitý seznam funkcí, které mohly být pouze obsazeny osobou schválenou příslušným komunistickým orgánem. Bylo to jaksi nomenklatura, takový rozdělovník, kdo co může v nějaké úrovni vykonávat a který z těch typů těch orgánů, od těch okresních organizací KSČ až po to centrální předsednictvo KSČ, které typy a které úrovně funkcí schvalovaly. Je to takový mechanismus, který se nečasto připomíná, ale dá se říct, že jaksi pamětníci asi pamatují, že ty kádrové personální úseky sehrávaly na podnicích, na továrnách, ale i v úřadech, ve školách velice důležitou roli. Dá se říct, že ten nástup komunistů změnil jaksi to postavení těch ústavních institucí. Přestože ústava z roku 1948, známá pod názvem Ústava 9. května, zaručovala jaksi takové ty tradiční, ta východiska byla taková ta tradiční československá demokratická ústavní praxe, to znamená, jaksi kvalifikovala tam role jaksi exekutivních orgánů vlády a prezidenta Národního shromáždění jako zákonodárného sboru, soudů, které měly dbát na čistotu tedy zákonů, zachovávala dokonce ještě
možnost jaksi soukromého podnikání u podniků nebo u malých dílen a továren živností do 50 zaměstnanců a soukromých hospodařících rolníků do výše těch soukromých pozemků do 50 hektarů. Jaksi umožňovala nebo hovořila tam o svobodě, jaksi shromažďovací, spolčovací o svobodě politického a náboženského vyznání, ale jak se ukazovala v podstatě už ta praxe v době, kdy se ta ústava schvalovala a projednávala, dokončovalo se to i projednávání a byla schválena na začátku května 1948, že tam je zaneseno řada článků a řada ustanovení, která jejich špatnost v podstatě má pouze formální, nikoli faktickou hodnotu. Zanikla také nadstranickost prezidenta, kterou se opírali jak předchozí jaksi zakladatelé státu Tomáš Garrigue Masaryk a Edvard Beneš. Klement Gottwald, kromě toho, že byl jaksi po abdikaci prezidenta Beneše 14. června 1948 zvolen novým prezidentem, nadále vykonával funkci předsedy komunistické strany a jaksi velmi výrazně zasahoval právě, nebo byl velmi výrazným jaksi činitelem, státním funkcionářem, který také ovlivňoval jaksi ten průběh těch politických persekucí a represí a jaksi také jaksi tu zodpovědnost za ty podpisy pod absolutními tresty je plně také, ta historie plně ponechává na něm. Národní shromáždění, parlament přijímalo zákony, které už schválilo předem vedení komunistické strany. Poslanci v podstatě na jeho textu nemohli nic změnit. Tato praxe se začala trochu měnit až v podstatě kolem poloviny 60. let. Vláda ani jednotliví ministři v podstatě fakticky parlamentu nebyli odpovědní, ale v podstatě byli odpovědní pouze předsednictvu UKSČ, protože v podstatě to je z hlediska právě toho systému té kádrové nomenklatury navrhovalo, dosazovalo do těch funkcí a pokud se ti příslušní rezortní ministři znelíbili, mohli být kdykoliv ze svých funkcí bez jakéhokoliv faktického zdůvodnění odvolávání. Také důležitý třetí článek moci, který byl zakotven v ústavě soudnictví pozbylo nezávislosti, která je v podstatě podmínkou demokratického právního státu. O jmenování soudců opět rozhodovaly komunistické instituce a jak si velmi výrazně se změnil ta funkčnost nebo ten proces justičního chodu tím, že podle sovětského vzoru byl jaksi už na konci 40. let zakotven těmi dalšími zákony, které doplňovaly tu ústavu a nastavovaly tu legislativu pro chod komunistického režimu, byl doplněn o roli prokurátora. Dá se říci, že zanikl také ústavní soud, dá se říci, ta likvidace nezávislosti soudů byla neviditelnější a jak si má to pořád tragické dopady a bolestivé dopady pro řadu lidí právě v těch procesech nebo v těch aktivitách trestně politické povahy, a kdy v podstatě o konání a žalovaných osobách a o trestech rozhodovaly komunistické instituce a státně bezpečnostní orgány, nikoli v podstatě samostatně nezávislé justiční orgány. Dá se říct, že tady místo dělby moci, ty demokratické dělby moci, se uplatňoval princip jakési paralelní moci, kterou v podstatě, o které rozhodovala nebo kterou řídila komunistická strana. Ta centralizace jaksi té politické moci se promítla i do centralizace státu. 1. ledna 1949 byla provedena první jaksi reforma státní správy, následovala potom další v roce 1960, kdy to tradiční zemské zřízení bylo nahrazeno krajskými národními výbory a kdy v podstatě se to velmi, ta centralizace promítla i do dalšího omezení jaksi kompetencí a pravomocí slovenských národních orgánů, které si je sice vydobily na přelomu jaksi konce války a osvobození v
podobě jaksi dojednání, jaksi pravomocí, ať už ve věcích legislativy nebo ve věci výkonu moci na Slovensku, myslím tím Slovenskou národní radu a sbor pověřenců, ale v podstatě od roku 1946, od voleb do roku 1946 byly ty pravomoci Slováku výrazně omezovány. A nejvíce se to potom projevilo v té druhé ústavě, která byla přijata v éře tedy komunistického státu, ústavě z roku 1960, kdy dokonce ta ústava již zrušila ten sbor pověřenců, jakousi tedy jakýsi exekutivní orgán výkonné moci na Slovensku. Posílila se moc některých jiných orgánů, rozhodně z hlediska těch proměn ekonomických, a zůstalo to, dá se říci, také jaksi zakotveno v tom chodu toho komunistického systému, toho komunistického státu až do jeho pádu v roce 1989. Nadřazenou pozici si v podstatě od roku 1949 po dalších 40 let udržel státní plánovací úřad. V podstatě byl nadřazen hospodářským ministerstvům a v podstatě podle sovětského vzoru připravoval jak pětileté plány, nebo v podstatě rekonstruoval ty pětileté plány jaksi podle chodu ekonomiky na jednoleté nebo nějaké jaksi opravné plány. Mimořádné postavení jaksi získali bezpečnostní orgány, zejména těch letech 1948 až 1953, zejména státní bezpečnost, která v podstatě byla vyňata z kontroly vlády a byla v podstatě podřízena na jedné straně jaksi součinnosti s nejvyššími stranickými orgány, na druhé straně jaksi se do chodu státní bezpečnosti výrazně promítl ten sovětizační vliv, jednak to, že v roce 1949 byli pozváni do Československa sovětští poradci, kteří jaksi se prosadili nebo kteří byli nasazeni zejména do těch státně bezpečnostních institucí, do ekonomických institucí, do těch státních ekonomických institucí a také do armády. V podstatě v té bezpečnostní oblasti ta sovětizace se promítla nejenom těmi zásahy a těmi výkony sovětských poradců při přípravě těch velkých politických monster procesů, ale také to bylo možné zaznamenat v kontextu těch vládních ministerských rezortů, se tady objevilo najednou vedle ministerstva vnitra ještě v roce 1950 ministerstvo národní bezpečnosti, v podstatě ministerstvo, které mělo tu základní výsadu, že se v podstatě zabývalo jaksi tím trestně politickými řízeními a trestně politickými zpravodajskými úkony. A v podstatě to ministerstvo vnitra se na dlouhou dobu, na dalších, dalo by se říct, 6 let stalo v podstatě takovým výkonným orgánem státní správy. STB patřila mezi, státní bezpečnost patřila mezi opory komunistického režimu nejenom v tomto období, kdy se jaksi profitovala, byla takový dalo by se říct nejnegativnějším nástrojem těch persekucí a represí, ale zůstala oporou komunistického systému a komunistických funkcionářů až do konce komunistického Československa do roku 1989. V těch letech přelomových, těch letech nástupu komunistů k moci, jak si pracovalo ve státní bezpečnosti, nebo bylo jejich členy, příslušníky kolem 10 000 osob, odhaduje se to, zase to není přesně tedy zatím doložitelné, a zvažovalo se dokonce, byl zájem, byla představa u Gottwalda, že by si státní bezpečnost měla mít zhruba 15 000 příslušníků, ale k tomu vlastně nedošlo, být tam ty tendence k tomu zvýšení, zejména v té etapě těch vrcholících monster procesu, ať už to byl proces s doktorkou Miladou Horákovou, nebo o to později proces s generálním tajemníkem KSČ a Rudolfem Slánským, tam se hovoří o tom, že tam byl možný nárůst, že se odhaduje, že tam bylo asi až 12 000 osob. Velmi výrazně se proměnila funkce armády i role Ministerstva národní obrany, zejména právě v důsledku sovětských vojenských plánů a rychlé výstavby jaksi nároku, aby jaksi Československo posílilo extenzivní růst armády.
a také i z hlediska právě těch zborních a jaksi vojenských programů se ta armáda posílila na privilegované místo ve státním aparátu a jaksi to, že jaksi zeď, Gottwaldův zeď, Alexej Čepička se stal novým ministrem národní obrany v roce 1950, bylo také znakem toho, že i sovětská místa měla zájem na to, aby v čele tohoto rezortu, důležitého rezortu, měli svého člověka. Tehdejší jaksi ministr národní obrany, a v podstatě, který se stal ministrem národní obrany v roce 1945, Ludvík Svoboda v podstatě byl odvolán a v podstatě poté z části i odstaven a jaksi vyšetřován, protože jaksi se hovořilo o tom, že jaksi zpravodajská místa, některá sovětská místa k němu nemají důvěru, ale bylo to i v souvislosti s tím, že Ludvík Svoboda jaksi se spadal v této době, protýkám v této době právě do těch škály těch, kteří v armádě neměli být, ať už to byli vojáci či důstojníci, kteří se zúčastnili bojů na západních frontách, ale ono to postihlo i vojáky a důstojníky, kteří bojovali na východě a to zejména ty, kteří jaksi patřili k tomu do toho československého legionářského sboru za první světové války a tam jaksi i z tohoto prostředí se rodila ta pozdější vojenská kariéra toho jaksi odvolaného ministra Svobody a pozdějšího prezidenta od roku 1968, prezidenta Československa. To zdůrazňování významu armády z mezinárodního politického hlediska a vazba na vojenská místa jaksi se projevila i takovém extenzivním růstu. V roce 1953 měla armáda téměř 250 tisíc vojáků a kolem 40 tisíc vojáků z povolání. Z hlediska počtu obyvatel to byla jedna z největších v poměru počtu obyvatel, jedna z největších armád tehdejšího bloku, který od roku 1955 nesl název ten vojensko-politický blok těch komunistických států ve střední Evropě a Sovětského svazu, myslím tím Varšavskou smlouvu. To přispívalo společně s tím místem a roli státní bezpečnosti a zpravodajských služeb, i tato posílená role armády přispívala k militarizaci společnosti. Dá se říci, já jsem tady připomínal proměnu, jaksi takovou tu nepřirozenou proměnu té sociální struktury obyvatelstva. 9. sjezd komunistů v květnu 1949 rozhodl o tom, že se nebude přeškolovat ten původní poválečný státní aparát a nebude se teda vyhodnocovat, kdo je politicky a ideologicky schopný nadále být jaksi úředníkem pro nový komunistický režim. Bylo rozhodnuto, že se bude jaksi vychovávat nová inteligence, která by měla mít ten správně sociálně třídní politický původ, tedy lidé z dělnických a rolnických rodin. Dá se říci, že se to komunistům do jisté míry podařilo. Během 2 let přešlo zhruba asi 4 milionů dělníků do všech složek státního hospodářského aparátu, odkud byli postupně jaksi odcházení nebo byli vyhazováni jaksi lidé, kteří pro tuto práci byli kvalifikovaní. Většina těch nových státních úředníků neměla ani potřebné zkušenosti, často někteří prošli krátkodobým školením, někteří absolvovali tehdejší roční školy pracující zřizované příslušnými ministerstvy a hospodářskými institucemi. Byla škola taková asi, která ve veřejnosti rezonovala, byla škola ať už pro právníky nebo pro lékaře. Bylo to opravdu, svým způsobem mělo to potom dopad samozřejmě na ten chod té společnosti a chod toho státu. Dá se říci, že já jsem tady připomínal, jestli ten příchod těch sovětských poradců, ono to nemělo jenom tu roli a tu pozici z hlediska jaksi dohledu nad tím, jak budou v Československu vykonávány politické procesy, ale byl tady velký zájem Moskvy, protože ty sovětští poradci nepřicházeli do Československa, ale do ostatních těch středoevropských států, které se staly součástí toho sovětského bloku. V podstatě byli přímo podřízení centrále v Moskvě a měli zvláštní postavení, nebyli v podstatě ani ústavně, ani politicky odpovědní těm československým orgánům, československým úřadům a v podstatě měli dohlížet na to, do jaké míry se prostě ty určité prvky toho sovětského modelu prosadí v těch
v těch jednotlivých satelitních státech. Byla likvidována občanská společnost, byl přijat nový spolčovací zákon z roku 1950, zhruba asi z 8000 spolků, organizací a sdružení, kteří se tady obnovili po válce po roce 1945, zbylo kolem 300. Pro uspokojování zájmu a potřeb vytvořil jaksi komunistické ústředí, síť těch povolených organizací a spolků, které byly z velké části, pokud byly dotovány státem, povinně členskými organizacemi jaksi té obrozené národní fronty, což byla taková politická základna toho poválečného politického režimu a zůstala jaksi pozměněna v podstatě takovou základní politickou platformou jaksi pro řízení společnosti na úrovni tedy politických stran a společenských a kulturních organizací také po celé období existence komunistického režimu. Dá se říci, že ovládnutí těchto společenských a zájmových organizací naráželo některých organizací na odpor, který byl ovšem velice tvrdě postižen. Nejmarkantnější to bylo ještě v prvních letech režimu, v podstatě ten střet komunistické strany s činovníky tělovýchovných organizací Sokol a Orel, jaksi proti režimu, jaksi, nebo s takovým tím podřízením se ideovým a jaksi organizačním a zájmovým zaměřením se proti režimu stavili funkcionáři a členové Junáka. Také postihoval režim církve, některé společnosti, jako Svědci Jehovovi či Církev adventistů, byly zakázány. Velice ostře se vystavil potom režim ve střetu s církví proti řecko-katolické církvi na východním Slovensku. A nejostřejší konflikt a nejostřejší spor potom v těchto letech přechodu a nástupu komunistické strany, jak si byl zaznamenán mezi římskokatolickou církví a komunistickým státem, kdy komunisté měli zájem, jak si církev podřídit, vytvořit z ní národní církev, která by byla jednoznačně oddělena od Svatého stolce a která by byla podřízena kontrole komunistické strany. Tam ty spory a ty konflikty byly velké. Jaksi po tom neúspěchu s katolickou akcí vytvořit jaksi základnu pro tu národní politickou církev. Byly přijaty církevní zákony, které jednak byl sformován nebo sformátován státní ústav pro věci církevní, který dohlížel na činností církvi a povoloval výkon duchovním jejich povolání a jaksi také dotoval činnost církví. A samozřejmě jaksi vedle toho je možné zaznamenat také velice tvrdé postihy, ať už řeholníků nebo těch řeholních mužských ženských řádů v takzvané akci K, kláštery. A potom je možné zaznamenat na podzim roku 1950 a na jaře roku 1951 dva velké politické procesy proti vysokým církevním hodnostářům. Také je známo, že proti tomu, jak chtěla zacházet komunistická strana s církvemi, se velmi vymezil už v roce 1948 tehdejší arcibiskup pražský a kardinál český Josef Beran, který byl poté internován a v podstatě bylo umožněno až po určité době odchod, aby mohl odejít tedy do migrace do Říma, do Vatikánu. Velmi výrazně se byla postižena kulturní oblast, instituce, všechny divadla, film, nakladatelství, galerie a další vlastnil stát. Také jejich činnost byla podřízena dohledu příslušných ministerstev, ministerstva informací, později ministerstva školství a kultury. Je tady možné zaznamenat, zejména v tom období na počátku 50. let, jak si tu kulturu přeměnit v podstatě jako nástroj propagandy a takové dogmatické výchovy a dogmatické popularizace komunistického systému. Dá se říci, že jaksi byl velký zájem vytvářet filmová nebo divadelní díla nebo jaksi literaturu nebo prózu, která by sloužila
jestli tomu režimu v podstatě ty básně nebo ty filmy z toho budovatelského období jsou také jistě známy, nebo jste měli možnost vidět i v některých těch dokumentárních filmových týdenících tyto aktivity, tyto druhé aktivity. Velmi výrazně protkla společnost a zejistka i té kulturní oblast zavedení cenzury. V podstatě už od jara roku 1948 a vlastně byl potom zřízen hlavní zpráva tiskového dohledu, která fungovala až do druhé poloviny 50. let. Jak už jsem říkal, velmi výrazně změny prodělalo hospodářství, bylo dokončeno ten znárodňovací proces, 6 znárodňovacími zákony z dubna 1948. Dá se říci, že ta příslušnost tomu sovětskému bloku a ta restrukturalizace té ekonomiky se také protkla do toho, že Československo se od roku 1949 až do roku 1990 byla zrušena, stalo součástí Rady vzájemné hospodářské pomoci, známá zkratka RVHP, kdy v podstatě jaksi byl přerušen jaksi jakákoliv kontakt, takový ten důležitý kontakt, nechci říct, jakýkoliv to by bylo přesné, ale ty důležité kontakty a vazby tedy na západní ekonomiky. A jak si Československo v podstatě bylo vyčleněno ze světového trhu, kdy členské státy RVHP v podstatě plánovali, prováděli rychlou industrializaci a měli jaksi spolupracovat zejména na těch úkolech, které souvisely s přípravou na možný světový konflikt v těchto letech. Dá se říct, že právě ta vnucená role, aby se Československo stalo jakousi velmoc, strojírenskou velmocí s vysokým podílem těžkých oborů, rozbila dosavadní ekonomickou strukturu, velmi se to výrazně promítlo také na jaksi restrukturalizaci tedy pracovních sil. Dá se říci, že právě to souviselo s další tedy likvidací toho jaksi dosud zachovávaného, ale velmi výrazně omezovaného toho středního podnikání a těch malých živností, malých obchodů a malých řemesel. A v podstatě, kdy ten tlak na likvidaci toho středního stavu přinesl v podstatě na konci 50. let velmi výraznou proměnu té sociální struktury. Mnoho autorů, nejenom historici, ale sociologové uvádějí, že zhruba 95% obyvatelstva, kteří byli v aktivním pracovním věku, se na konci 50. let stalo státními zaměstnanci. Pokud to takto zjednoduším, v podstatě pracovali v podnicích, které patřily státu nebo které provozovala stát přes různá družstva nebo přes různé komunální služby, komunální podniky, komunální majetky. Dá se říci, že v této době také byla zahájena, už připomínala kolektivizace, která byla ještě na počátku roku, přislibovala komunistické vedení na počátku roku 1948, že československé zemědělství a československá ekonomika se tradičně opírá o síť těch rolnických usedlostí a rolnických hospodářství, ať už těch větších nebo středních nebo těch malých, a že není důvod, jak si tuto strukturu a tyto vazby, majetkovo-vlastnické vazby a ty výrobní vazby a organizaci na zemědělství tedy rušit. Ovšem ukázalo se, že o rok později opak byl pravdou, byl přijat v lednu 1949 zákon o jednotných zemědělských družstev a postupně si byli rolníci a jaksi vystavováni tlaku, aby odezdávali svůj majetek a vytvářeli společný majetek družstev a v podstatě ta první vlna, která neměla ještě takovou tu podobu z roku 49 a 50, takovou tu vyhraněnou podobu těch trestně politických zásahů za účastí státní bezpečnosti, z hlediska právě toho zájmu komunistického státu získat pracovní síly ze zemědělství do průmyslové výroby a v podstatě tu zemědělskou výrobu, její strukturu a její základnu změnit v takové ta kolektivní hospodářství, kolektivní hospodářské celky po vzoru tedy sovětských kolchozů a sofozů. Tato kampaň za navýšení a za urychlení té kolektivizace potom přinesla v letech 52 a 53 druhou vlnu kolektivizace, která potom právě vyústila v krizi, no přispěla k té jaksi ekonomické a sociální krizi v těch letech 53 až 54, kdy dochází na jedné straně k hromadnému těku rolníků z družstev, kdy některá družstva tady zanikla, kdy se také vrcholí
ten jestli trestně persekuční tlak na ty neposlušné, kteří nechtěli do družstev nebo kteří nechtěli nebo nemohli plnit jaksi ty požadované dodávky pro státní sektor. A je to tak, mělo to bohužel tu tragickou podobu řady politických procesů s těmi takzvaně neposlušnými a nepřátelskými rolníky, kteří byli podle sovětského modelu zase označováni jako kulaci, a přinášelo to jaksi příkoří jejím samotným, jejich rodinám. Řada těch rodin byla vystěhovávána ze svých z těch tradičních domácích usedlostí do ekonomicky nebo zemědělsky nepříznivých oblastí, nebo řada dětí z těchto rodin byla sociálně postižena, nemohli studovat, nemohli chodit na školu, nemohli vykonat určitá povolání. Takže ten zásah do toho zemědělství a jaksi násilný zásah na tu restrukturalizaci té zemědělské výroby přinesl pro tyto rodiny a pro tyto lidi nejenom v těch letech, ale na dlouhá další desetiletí jaksi nepříznivé dopady a jaksi dramatické, další dramatické osudy. O těch persekucích, politických procesech, jestli by to bylo zajímavé mluvit, ale určitě myslím si, že tady ještě budou i další, je tady další nabídka přednášek, která se jaksi těmi otázkami jaksi bude zabývat. Já to tady jenom připomínám, už jsem tady připomínal takové ty dva nejznámější politické procesy s doktorkou Miladou Horákovou, s Rudolfem Slánským, ale je tady celá řada dalších procesů s těmi takzvanými politickými nepřáteli nebo s těmi škůdci v hospodářství, z řada hospodářských procesů. Byla tady řada procesů proti, jak jsem říkal, proti církvi, proti kulturním činitelům, proti jaksi spisovatelům katolickým a v podstatě i proti některým příslušníkům, funkcionářům státní bezpečnosti, a v podstatě ta vrcholná vlna těch politických procesů byla překvapivě uzavřena ještě rok po smrti Stalina a Gottwalda. Na jaře roku 1954 byl v Československu realizován poslední monster proces v pravém slova smyslu s takzvanými slovenskými buržoazními nacionalisty, s komunistickými funkcionáři na Slovensku, kteří jaksi odmítali podřídit jaksi ty zájmy Slovenska nebo zájmy komunistické moci na Slovensku tomu pražskému centru. Ten proces ale se připravoval dlouhé 4 roky a v podstatě výsledkem byl například doživotní rozsudek, doživotní trest pro hlavního obviněného Gustáva Husáka, který potom v tom, té československé politice a tom komunistickém systému také sehrál svoji svébytnou roli, ale i pro další jeho přátele z té slovenské kulturní sféry. A v podstatě to přineslo potom na počátku 60. let, byl to jeden z těch podnětů k důsledným rehabilitacím a důsledným zpětným pohledům na tyto politické a mocenské deformace, které se v Československu děly. Jak jsem říkal, to zakladatelské období režimu vyústilo v krizi. Jednak se právě ty dopady, ty ekonomické dopady a to restrukturalizace, to směřované plánování výroby na těžký a zbrojní průmysl přinesl jaksi útlum jaksi v té spotřebitelské sféře. Navíc je třeba připomenout, že Československo od roku 1945 až do roku 1953 jaksi ten trh, ať už se to týkalo spotřebního zboží nebo základních potravin, a nebo prostě takové důležitých, jaksi třeba zemědělských strojů, aut, nábytku, prostě byl jaksi ten trh provozován formou přídělových lístků. Od roku 1949 byl poněkud uvolněn, od 1. ledna 1949 bylo možné některé zboží koupit jaksi na volném trhu bez těch přídělů, ale bylo to samozřejmě dražší, ale problém byl v tom, že jaksi na tom, od toho přelomu těch 40. a 50. let, hlediska právě útlumu té výroby toho spotřebního průmyslu, textilního průmyslu a těch krizí v potravinářství způsobenou to násilnou kolektivizací, se ukazovalo, že jaksi stoupá nespokojenost, já už jsem to tady připomínal, už v roce 1951 jsou známé dělnické nepokoje, protesty v Brně, v brněnské zbrojovce, protože byly omezeny dětské přídavky a předvánoční přídělí dělníkům.
Mělo to také politické dopady, jak si je známo, že jak si na důležitých závodech, ale také třeba jak si v dolech, jak si narůstalo také stávkové hnutí nebo jak si odpor proti navyšovaným pracovním normám a proti snižování jak si mest nebo proti snižování těch přídělových přídavků. Problém byl také v tom, že jaksi ten nedostatek zboží na jedné straně byl vyvážen tím, byl nevyvážen tím, že v podstatě tady vzniká velký přebytek jaksi peněžních prostředků a jaksi komunistický režim v podstatě po dohodě se sovětským vedením se vedoucí komunisté v Československu už v roce 1952 dohodli na přípravě peněžní reformy, která byla jaksi vyhlášena 30. května 1953, byť prezident Zápotocký, který nastoupil po Klementu Gottwaldovi, připomínal ještě den před vyhlášením té peněžní reformy, že to jsou fámy a mýty, a že k těmto změnám a zásadním proměnám té finanční jaksi politiky a peněžní jaksi politiky vůči obyvatelstvu nedojde. Byl to samozřejmě velký šok pro společnost. Ty důsledky měnové reformy jaksi dopadly na celou společnost. Ona jaksi byla připravována s tím, že měla zbavit jaksi úspor takzvaných těch bývalých lidí na jedné straně. Na druhé straně jejím cílem bylo jaksi definitivně tedy zrušit přídělové hospodářství a tou rekonstrukcí té hodnoty měny umožnit tedy rozvoj tedy prosazení toho volného trhu. Ovšem ta reforma a ten způsob, jakým byla provedena, jak byla prezentována, nebo jak byla teda prezentována, že nebude, ale zároveň tedy vyvolala velké tedy nepokoje, velký tedy ohlas mezi obyvatelstvem v řadě měst. Jestli lidé šli do stávky a šli do ulic protestovat proti těm dopadům té peněžní reformy. Nejznámější asi demonstrace byla v Plzni, tam šlo do ulic asi kolem 20 tisíc lidí, zhruba asi 650 jich potom bylo zatčeno a byla proti ním nasazena armáda, jednotky Československé armády a jednotky lidových milicí. Dá se říci, že tato situace, ta měnová reforma se stala takovým mementem a vždycky, když docházelo k určitým disproporcím na trhu, a to se netýkalo jen těch 50. a 60. let, ale často to pamětníci v rodinách připomínali 70. a 80. letech, že pokud došlo k nějakému vyhlašování, zvýšení cen nebo nějakým změnám té státní finanční politice, že lidé předpokládali, že by mohlo dojít znovu dojít k měně. Dá se říci, že ty poury nebo ty demonstrace vystrašily komunistické funkcionáře, ono to vůbec zaznělo, jak už jsem připomínal, v roce 1953 procházela ta sociálně ekonomická krize v rámci bloků v NDR, částečně i v Polsku a v Sovětském svazu, jaksi po smrti Stalina a v Československu po smrti Gottwalda bylo přistoupeno k tomu, že se zmírní jaksi ten takový ten agresivní tlak toho ekonomického, zbrojního a těžkostrojního plánování a bylo jaksi zvýšeny v letech 53 a 54 byly několikrát zvýšeny mzdy a sníženy ceny základních potravin, což tím způsobem uklidnilo situaci a dá se říci, že to očekávání, kde se debatuje často, proč rok 1956 jaksi nezazněl tolik, nebo ty dopady, ty kritiky Stalinova kultu osobnosti nezazněly a nerozvířily tu atmosféru společnosti v Československu, jak se tomu stalo v Polsku a Maďarsku. Právě se připomíná, že to bylo v důsledku toho uklidění té sociální atmosféry a té sociální situace v Československu. Dá se říci, že ta první krize potom, jak si měla ty dopady, já jsem říkal, v té politické a ideologické oblasti právě z důsledku toho projevu Chruščova a kritice Stalina bylo očekáváno, že i v Československu dojde k nějakému zpětné reflexi těch deformací politických procesů a toho je změn 40. a 50. let, k ničemu takovému se ovšem vedoucí komunistické strany tedy nechystalo, byť
ta kritika, byť ty ohlasy, ty sovětské kritiky, Chruščovy kritiky zazněly zejména v kulturní frontě mezi spisovateli na druhém sjezdu spisovatelů, projevech Jaroslava Seiferta a Františka Hrobína, kde třeba hovoří o svobodě slova, o svobodě teda umělecké tvorby a jak si hovoří tam o tom, připomínali, že jak si právě někteří kulturní činitelé jsou neprávem tedy perzekováni a připomínali si nutnost jejich osvobození, jejich propuštění. Zaznělo to výrazně mezi studenty na květnu 1956, jak si tady bylo, jak si uspořádám po dlouhé době studentský majáles, kde vysokoškolští studenti v Praze a Bratislavě jak si připomněli jak si studentské a univerzitní svobody a zároveň zazněly požadavky na tom, aby jak si politika tolik neprostupovala a ideologie do vzdělávání, aby se mohli učit i jiné cizí jazyky než ruštinu a aby měli možnost svobodně se seznamovat s těmi vědeckými a výzkumnými poznatky ze zahraničí, nejenom z toho východního bloku. Dá se říci, že to bylo jaksi utlumeno v roce 58, jak to prochází opět celým sovětským blokem, taková pokus o jaksi teze boj proti revizionismu, protože znamená boj proti všem, kteří nějakým způsobem projevili nespokojenost s tím režimem. A dá se říci, že vyvrcholení toho prvního období potom bylo podle sovětského vzoru, že i nový prezident a nový jaksi první tajemník KSČ po smrti druhého prezidenta Antonína Zápotockého nastoupil do této funkce Antonín Novotný a sloučil opět ty dvě nejdůležitější politické funkce v komunistickém československém funkci prezidenta jako reprezentanta státu a funkci nejvyššího stranického funkcionáře do jedné osoby a v podstatě to bylo, to dokumentovalo tu centralizaci té moci. A Antonín Novotný také na konci 50. let po vzoru Chruščova hovořil o tom, že v Československu byly vybudovány základy socialismu a že Československo otevírá novou etapu na cestu budování komunismu, což ovšem nikdo nevěděl, co se pod tím má představit. Tu praxi, to vybudování těch základů socialismu, to, jak si lidé měli ve svých myslích a také, jak si řada z nich to velice bolestně odnesla. Ta 60. léta, dá se říci, že přinesla určité proměny. Bylo to, jednak to vyplývalo ze proměn té sovětské politiky a z určitého dočasného uvolnění toho mezinárodního napětí mezi Východem a Západem. Byť právě ten začátek těch 60. let opět přinesl vyostření té studené války ve dvou takových zásadních krizích, které se dotkly významně i tady Československa. Bylo to jednak berlínská krize z roku 1961, výstava berlínské zdi a potom zejména kubánská krize v roce 1962, kdy se dokonce zvažovalo o tom, že jestli nevypukne v podstatě opravdu třetí světový válečný konflikt, ale konflikt, který by přinesl zřejmě jaksi dost definitivní závěry v podobě toho, že se hrozilo, že by byly mohly být použity jaderné zbraně, což tady také ty obavy z té války nebo to v té společnosti, nebo z toho, jak to dopadne, také velmi výrazně zaznívalo. Dá se říci, že na počátku 60. let jaksi se poněkud změnila sociální situace, materiální situace. To uvolnění z těch 50. let té spotřební výroby přineslo určité proměny i to každodenního života obyvatelstva. Měnila se jaksi i ta vybavenost domácností, zvyšovala se jaksi i ta vzdělávanost jestli té nové mladé generace na úrovni středoškolského vzdělání nebo vysokoškolského vzdělání, by tady zůstalo to samozřejmě nadále ideologicky a politicky omezováno. Bylo to třeba pro příslušníky jestli lidové strany nebo pro ty, kteří se hlásili k římskokatolické církvi, nesměli do druhé poloviny 50. let, bylo jim zakázáno vykonávat učitelské povolání. Přesto byla utlumena i ty dopady té ostré represe a perzekuce. Dá se říci, že ovšem ten příklad k tomu vyzbrojování a k tomu té hrozbě toho případného válečného střetu opět vedl jaksi to plánování komunistického státu, posílení jaksi výstavby těžké energetiky, investic do těžké energetiky a velkých studentských závodů, což zase přineslo určité
určitou jaksi disproporci z hlediska zásobování a tady jaksi ten nedostatek, jaksi se na trhu projevoval třeba nedostatkem jaksi základních potravin, byla obava z toho, že nebude dostatek masa, jaksi hledali se nové jaksi možnosti, jak si tu potravinářskou krizi, jak ji řešit i pomocí těch nových moderních výzkumů, zejména v tom chemickém a potravinářském průmyslu. A ty dopady samozřejmě přinesly nové jaksi sociální otřesy a jaksi zejména jaksi mezi horníky je ta těžká energetika, to v tom dost výrazně se profilovala, ale také mezi jaksi dělníky na velkých průmyslových závodech a jaksi po zkušenostech s měnovou reformou a s dopady měnové reformy mezi dělníky, jaksi přistoupil Antonín Novotný na návrh části tedy jaksi ekonomů, kteří byli, jaksi pracovali v Akademii věd a zároveň byli politicky jaksi blízcí vedení komunistické strany na to, že by se mělo jaksi dojít k nějaké reformě, nějaké úpravě, jednak řízení ekonomiky, určité decentralizace a možnosti, aby se podniky prosazovaly jaksi vlastní politiku a jaksi sledovali svůj zisk a v podstatě, aby se řešila i kvalifikace či rekvalifikace pracovních sil, aby se hledali možnost uplatnění nových technologií, ale také nových kvalifikací. Dá se říci, že velmi výrazně se začala řešit v 60. letech také bytová situace, ta neúnosnost té bytové krize v 50. letech byla obrovská. By vlastně žili v podstatě rodiny malých trojgeneračních tedy bytech. Začíná se tedy v 60. letech s výstavbou velkých panelákových sídlišť, ale tak zhruba až od té druhé poloviny 60. let mění se také tak struktura toho stavebnictví a té stavebnické výroby. Výrazně se začíná jaksi oživovat jaksi ta kulturní sféra, nejenom jaksi hlediska kontaktů, a jaksi možností svobodněji projevovat umělecké názory. Příkladem toho je třeba československá filmová vlna nebo jaksi oživení situace v některých redakcích kulturních časopisů v Čechách a na Slovensku. Velmi výrazně tu kulturu, jaksi tu každodenní kulturu začala ovlivňovat vedle rozhlasu také televizní vysílání a ta umělecká dramatická tvorba. Lidé, jaksi tam výroba, ta proměna té výroby a modernizace té průmyslové výroby přinesla i nárůst výroby osobních vozů v 50. a 60. letech, tedy Spartaku a Octavii a v 60. letech potom výrobu oblíbených, tedy MBček. Začala jaksi se uvolňovat i jaksi ten volný čas, v roce 67 je to první rok, kdy jaksi byl zkušebně možnost jaksi zavádět jaksi volné a pracovní soboty, které potom byly uzákoněny od roku 68. Dá se říci, ve veřejnosti dosahovali měl velký ohlas ještě takové ty masové sportovní podniky, jako byly Spartakia od roku 1955, ale zároveň jaksi ten sport a ta sportovní reprezentace se stala takovou výraznou doménou, kterou jaksi veřejnost sledoval bez ohledu na politický stav věcí, ale v podstatě ty výkony těch sportovců od Zátopka počínaje až po hokejisty a Věru Čáslavskou končí na té druhé polovině 60. let. To mělo velký význam. Samozřejmě nastupovala nová generace, chtěla něco jiného než sport, práci a školu, ale v podstatě chtěla se, jak jsem říkal, učit cizí jazyky, ale velký vliv na to měla průnik té nové populární hudby, ale samozřejmě filmů, literatury ze západu tady vzniká, v podstatě se rozšířuje ta populárně hudební scéna. Odpoutávají se postupně tvůrci od socialistického realismu, dá se říci, uvolnil se prostor i pro další umělecké aktivity, byla tady v 63. konference o Franci Kafkovi, do povědomí se dostávala díla knížky Milana Kundery, Josefa Škvoreckého, Bohumila Hrabala, Dominika Tatarky, Ladislava Mňačka. Mezi dramatiky se začal prosazovat Václav Havel, Josef Topol, Ino Vyskočil a mezi těmi filmovými tvůrci mohu připomenout aspoň jako symbolicky Miloše Formana, Jiřího Mencla či Věru Chytilovou a další. To se promítlo samozřejmě do činnosti společenských organizací, které nechtěly být podřízeny jaksi tomu kulturnímu dohledu. Vzniká zde celá
jaksi nová, jaksi dramatická, takže divadelní struktura v podobě těch divadel malých forem, Semafor rokoku na zábradlí a vlastně vyvrcholením takového pokusu o oživení té společnosti, o osvobození názorové té společnosti a o to by se začalo hovořit, o tom, jak se věci mají a to, co je špatně a to, co by mohlo být lepší. To zaznělo také znovu na sjezdu spisovatelů v červnu 1967, čtvrtý sjezd spisovatelů, vystoupení Ludvíka Vaculíka, Milana Kundery, Ivana Klímy, otevřená kritika politických poměrů a v podstatě jeden z těch podnětů, které potom vedly vedle toho slovenského pokusu o rehabilitace a nápravu československého vztahu, vedle toho pokusu o ekonomickou reformu, tak ta umělecká fronta, vlastně prosazování se a osvobozování se těch sdělovacích prostředků a publicistiky potom vedly k tomu, že si velmi výrazně se proměňovala atmosféra ve společnosti a od toho roku 67 nebylo už daleko do jara roku 1968, což je samozřejmě zase další velmi zajímavá etapa, ale zase tomu bude věnována zítra jedna velká přednáška, jedna velká panelová diskuze. Já bych v této chvíli po dohodě s panem moderátorem ukončil ten svůj výklad. Moc se omlouvám, že jsem se nemohl dotknout všeho zajímavého i toho, co jsem chtěl říct, tak jsem nakonec přelistoval dál, abychom dodrželi teda čas. Ale co bych chtěl moc říct, že bych vám chtěl poděkovat za to, že jste přišli a chtěl bych vás celé srdečně s kolegy pozvat, protože pořádáme ještě na toto téma dnes na večer tady v této místnosti panelovou diskuzi, kde přijdou kolegové od nás z ústavu, ale i ještě z jiných spolupracujících institucí, a kde bychom jestli v tou moderovanou formu, že tady bude paní moderátorka, profesionálka z televize, vám chtěli přiblížit v rámci takové volné debaty s vámi některé ty problémy, některé ty zajímavosti, které se týkají tohoto období let 48 a 67. Tak děkuji vám za pozornost a děkuji, že jste tady byli se mnou. Hezký den. Nyní teda předávám slovo divákům. Pokud má někdo nějaký dotaz, tak se přihlašte a já vám podám mikrofon a můžete se zeptat. Já bych chtěla velmi poděkovat, protože vaše přednáška utvořila takový myšlenkový sled, že pokud jsem to sledovala s vámi, tak se mi některé okamžiky, které mohu třeba říct si, že se mě blíže dotkly, odvedly od toho, co následně vypovídáte. A dostala jsem se do situace, že jsem najednou byla v té době, kterou vy jste právě nám vysvětloval. Tak děkuji velmi, děkuji, že jsem měla tuto možnost si i zopakovat, co se dálo a pochopit některé věci. Děkuji. Děkuji taky moc a moc mě to potěšilo, ten váš názor a ten váš pohled na věc. No, jako ty, jak si historici mají, tak popisu své práce opravdu ty děje vysvětlovat a připomínat a nějakým způsobem přinášet nové poznatky, ale někdy právě takových těch sevřenějších tedy úkonech, jako jsou třeba ty tematické přednášky, se nedá říct všechno, třeba o tom, o čem bychom měli právě tu večerní debatu, o tom, jak lidé žili doma, jak se dívali na tu společnost, jak se dívali na ten vývoj, co je zajímalo, čím se cítili omezeni, jak vychovávali své děti. Samozřejmě to samozřejmě plně do těch let 1948-67 patří. Já si pamatuju také, jsem v 60. letech začal navštěvovat základní školu, takže to je úplně neskutečné, jak to strašně uteklo, ale pořád se vidím a připomínám si některé ty okamžiky, které provázely tu každodennost, některé ty svátky, některé ty, jaksi ty věci, které byly povinné, ať už to byly ty prvomájové průvody, nebo některé ty kulturní aktivity. Ale zase strašně zajímavých věcí,
z toho nejbližšího okolí, jak se proměňoval život, jak se měnily třeba ta bytová vybavenost, co jsme si mohli koupit už třeba koncem těch 60. let, na co by člověk nepomyslel na začátku 60. let a tak dále. Tak dále. To by se dalo povídat celé odpoledne. Tak ještě jednou díky. Tak pane profesore, já vám děkuji za zajímavou přednášku. A vážení diváci, chtěl bych vás upozornit, že v naší budově je v prvním patře a v přízemí spousta zajímavých expozic, například expozice technet.cz. Tak já vám děkuji za pozornost a přeju hezký zbytek dne. Děkuji.